Diagnoza závažného onemocnění a následná, často dlouhodobá doživotní léčba velmi zásadním způsobem změní život každého člověka, kterého se týká. Trvá různě dlouhou dobu, než se s ním člověk vyrovná, než dokáže přijmout všechna pozitiva, negativa tady s tímhle s tím spojená a každý na to jde sám svým způsobem. To, co by možná měli všichni pacienti slyšet, je, že je to těžké, je to náročné, bude to všechno jiné, ale tím, že o některé věci přijdou, tak naopak některé věci mohou získat. Některé věci, některé cesty se před nima můžou otevřít. Často věci nečekané, nepoznané, často se lidé rozhodnou být, řekněme, těmi zdravými sobci, začnou si plnit svá přání, začnou si plnit sny, které neměli, začnou, chcou-li, hledat nové možnosti toho, jak ten svůj život naplnit. Je to samozřejmě o tom fungovat v rámci své rodiny, fungovat v rámci svých přátel, protože pokud bych si něco prosazoval sám za sebe na úkor jich, tak je to špatně, ale pokud dokážou tohle všecko společně zkompletovat, dokážou dát svému životu nový smysl, pak život i s takto závažnou diagnózou a s takto náročnou léčbou může být naplněný, může dávat smysl a můžou být za něho hodně, hodně rádi.